Liberecká Equalandia se vzpamatovává z propadu, který způsobila koronavirová krize. Společnost se musela zadlužit a taky propouštět. Mezi návštěvníky stále chybějí cizinci. Od září se tohle vědecko-zábavní centrum hodlá zaměřit ještě více na školy, pro které chystá nové programy. Interaktivní exponáty, laboratoře, dílny, experimenty. To všechno má děti natchnout pro vědu a poznání. Faradayova klec byla zajímavá. To jsem se ve škole určitě nenaučila. Podobně jako se děti střídají a jezdí se učit plavat do bazénu, tak se jezdí k nám učit ale jadernou fyziku, biologii, fyziku, chemii. Dokud tam bude kapalný dusík a budeme ho chladit, tak ten vláček je schopný jezdit. Základním cílem je zažehnout nějakou jiskru v duši toho dítěte. Rozšířený program věnovaný lidskému tělu nebo úplně nová expozice zaměřená na matematiku a její využití v praxi. To jsou jen některé novinky, které tady pro školáky chystají. Děti mohou vyzkoušet věci, které by si ve škole vyzkoušet nemohly. Robotika je velmi baví, kdy si můžou naprogramovat nějakýho robota. Programy pro školy dotuje Liberecká Equalandia ročně částkou 3 miliony. Přitom jen za letošní duben a květen se dostala do 10milionové ztráty. O prázdninách sice přišlo daleko víc tuzemských turistů než v předešlých letech, stále ale chybí cizinci, kteří tvoří až třetinu návštěvníků. Jsme museli zredukovat počet zaměstnanců a právě z ušetřených mest budeme splácet půjčky. Kromě půjčky z programu COVID-2 využila Equalandia i pomoc z programu Antivirus. Jana Šrámková, Česká televize Liberec.